Je až s podivem, kolik řidičů ještě stále považuje dětské sedačky za zbytečné. Je naivní se domnívat, že sedačku nahradíme prostě tím, že si posadíme dítě na klín. Udržet 20-kilové dítě v náručí při nárazu i v pouhé 50-ce je totéž jako udržet půl tuny. To je pochopitelně nemyslitelné. Ze zákona povinnou sedačku je třeba vybírat z hlediska výšky a hmotnosti přepravovaných dětí. U sedaček pro nejmenší kojence jde v podstatě o vypolstrovanou vaničku, v níž dítě leží hlavou proti směru jízdy. Sedačka bývá umístěna na sedadle spolujezdce, aby umožňovala snazší kontakt řidiče s dítětem. V každém případě musí být vypnutý airbag, který by v případě nárazu mohl způsobit vážné zranění dítěte. Sedačky druhé skupiny jsou určeny pro děti, které už zvládnou sedět a jejichž hmotnost přesahuje 9 kg. Malý pasažér je upoutaný 5-bodovými pásy a podle typu sedačky může sedět jak proti směru jízdy, tak ve směru jízdy. Samotná sedačka je připevněna bezpečnostními pásy vozu nebo jinou schválenou technologií, například Isofixem. Pro větší děti je určená třetí skupina sedaček. V nich je dítě rovnou připoutáno bezpečnostními pásy vozu. Jako poslední skupinu sedaček můžeme označit takzvané podsedáky, které aspoň zvýší posest dítěte z důvodu výšky pásu. Daleko bezpečněji bude ale vašemu dítěti v sedačce i s bočním vedením. Některé rodiče logicky zajímá, jak naložit do menšího automobilu 3 děti, když se na zadní sedadlo často vejdou jen 2 dětské sedačky. Pokud jsou 2 děti v autosedačkách, lze 3. dítě přepravovat jen na sedadle. Musí ale být starší než 3 roky, samozřejmě připoutané a ještě jen pokud je přední sedačka auta obsazená spolujezdcem. A pro pořádek, děti přes 36 kg nebo přes 150 cm výšky považujeme při přepravě za dospělé, i když se tak někdy nechovají. Nezapomínejte na zranitelnější účastníky silničního provozu. Určitě si zaslouží vaši ochranu.